No a kolik stojí výuka? Dám ti, co ty si přát, ale bude za to protislužba. Pardon, znít můj hlas hrozivě? To ten můj ruský přízvuk. Doufám, že nebudete chtít nic osobního. Co koláč nebo dort? Dám nabídku. Má dcera dát hodiny. Ty mě naučit řídit. Možná do vás budu trochu rejpat. Platí, teď si připít vodkou. A teď řídit. Extra gauner Boris dostal facku. Ale mojí zásluhou, neměla bys mi být vděčná? Ovšem, že jsem ti vděčná. Tu máš, tady máš podsedák. Zahraj tram ta dam. Kdo východ slunce dělá? Proč mi to nikdo neřekne? Děkuju.